Takže dobrý den, zase je tady čas na Sankanent a já už jsem si tady připravoval, co budeme vyrábět dále. A našel jsem tady, že si můžu udělat tuhletu pušku. No. A já ji tam asi vrazím. A pak možná i toho dezerýdíla, koukám na to. Tak. Počkej, jsem jí ztratil tu pušku, to je tady. To tohle. Tak, kraftíno. Co takový dezerýdíl? Tak chci ještě 6 kousků a nějakou gumu. Tak, kam já to dám, ale já to budu nechat zatím tady, já to nebudu tahat sebou furt. Co tohle, jo, došlo z gany. No. Tak. Jo, to bude zase, až půjdu někam na nějaký útok. Čekaj, kde byla ta guma. Takhle. To je to železo. Tady ta guma, nevím, kolik to bylo. Tohle se peče. Tak. Desert, jo, chybí to železo akorát. Kolik je hodin máme ráno, ale já mám teprve 2 kousky. No teď jo. Tak, tady je to plný. Všude je to jinak plný. Jo, sebe, jak jsme na tom my. Udělal jsem si novou vestu. Už asi vidíte sami. Tak, budeme chtít tady taky vyrobit tohle. Au. No. Já si myslím, že tohle bohužel potřebujeme. Jsem to neudělal. Tak. Teď bych to měl. A to by asi tady ne. Ježíš, a kam? To může být. Armor, jo, tady. Battery. Dobíječku na baterky, a čím já ji pak budu napájet, sakra. Máme 2. Jo, tady pak budeme muset udělat tank. Takže nádobu. A to nechce na to. Tohle. Tak, to je tady. To je na ty opravy. Tak, to je aspoň něco. Zatím vyrobíme. Pak spíš půjdu jenom na takovou výpravu. Běžný materiál. Tak, kam to dáme třeba? Tady je ještě místo. Takže to bude kde? Je tohle, 2, 4. A když budu chtít další level, tak mi to bude stát kolik? No je tak strašný, ale nevím, jestli mám 15 těch potvor. No, jo, tady mám. Bych ještě až tak směl něco. Tak, mám nějakou výzdobu. Mám nějakých dost železa u sebe. Něco tady máme, protože... Tak to je. Já jsem si tady někde, nebo... Jo, začal dělat tohle.
Ale chtěl bych si tady udělat molo. Chtěl bych si tady udělat taky menší molo. Takhle, jenom. Tak to by mohlo takhle stačit. Zatím. Přemýšlím, jak to udělat. Je dobrý tady ty dveře. Tady to vlastně úplně zavřít. Tak, kdybych chtěl ty obraný struktury, to najdeme, kde je tady. Ne. Není ono? To jo. Tady to se vlastně udělal královinu právě. Jo, počkejte, ale to musíme udělat rychle. Takhle. Tohle. No. Ne, možná uděláme ještě. Ještě přidám. Tak, máme to tady prázdný. Máme to prázdný. Takže budeme moc pak vyplout. Tady zatím zavřu. Tak, co teď? Jde takhle. To chce hodně železa, mrcha. Tak, budeme pumpovat nějaký. Takhle. Jo. Tak, tohle už umím, ale nevíte, kde to vyrábím. Je to barva. Asi nebude tady jedno železo. Ještě tohle potřebujeme. Čekaj, takhle. Jedna bomba. Tu dáváme sem, jo. A potřebuji zkoušet, jak funguje. Abych viděl, co si smím dovolit a co nesmím. Tak, kolik máme železa? Máme kulu, víte. Asi vyrazíme někam na nějakou výpravu zase. Kolik máme obvazů? 6, to nám zatím stačí. Vypatří sem. Tohle sem, jo. Tak, gumy sem. Nebo tři ty hadry. Tady třeba. Tak, tohle tu všechno patří nahoru. Ne. Tak, vyšlo.
Tak oni jsou tady, já jsem úplně slepý. To je jedno, kolik je hodin? 12.53, kam vyrážíme, ale teď vůbec nevím, kde jsem byl naposled, co jsem dodělal naposled. Škola. Já bych se chtěl podívat. To je nohle nastup. Já si jako nemůžu vzpomenout, kde to bylo. Něco zahlít a... Tohle víme, co to je. Tady trošku zamotala. Jo, tady to známe. To jsme ještě nepostříleli. Máme, na to se chci podívat. Už vím. Mám jich docela dost. Ale ono by šlo asi hodně postřílet. Tak se nejdřív podívat tady nahoru. A to nejde, jo. Aha. Jsou malení, nebo žraloci. Ne, to nejsou žraloci.
se to tady dělá? Tady jsou ještě dva. Co jsem se zase nazbíral, tě? Řádně prohlídnu, abych ten rad něco nechal zbytečně. Pak půjdeme, nebo to má za chvíli zase do prčic, no to vypadá. Věci. Tak, jdeme tam ještě jednou. Jo, tady to bylo to akorát zabloudit. Wow. To bylo asi potřeba tu kyslíkovou bombu teďkom. Nepovezu zpátky, tyhle. Vímám. Thank you.
máme plný inventář třeba. Myslím si, že to tam mám na ní. To jsou takové ty věci, které tam nejsou často. No, ale ten zachryt má do prčic. Už nestíhám. Jsem našel to rozhodně nějaký pěkný helmy. Já myslím, že si ji určitě použijem. Já myslím, že vypojete další té. Co tady taky krásně vystavujete. Nevím teda ještě kdy, ale budou. Tak, máme večer, že jo? Není to ráno. Jo. Kolik to tady zapadá? Bylo 8, jo. Teďka si asi půjdu lehnout, takzvaně. Uvidíme ráno. Jsem řidič, aha. Tak. Tak jak jsme na tom, musím něco pojíst.
No, joha, prčic. Jaký koberec, nějaká váza. To nejsou hadry. Tohle guma přijde nahoru, sklo, ne. Přijde nahoru, říkám. Že jsem tady někde měl. Tady. Tohle. Takhle. Kam jsem dal ty chemikálie, víte to někdo? Teď koukám tohle, nebo kde? Tady. Tak. Ale já si mi dřív schrupnou. Ještě jsem se napít. Tak. Já mám to postav tady. Kolik máme hodin? 11 už jo. Jak dlouho chrápu? To si dělají srandu, ne? Tak, počkejte. Tohle máme. Aha. Steel ingot, to se dělalo ale na kovárně, ne? Jak to bylo? Ne. Do prčic nedělalo. Jo. Nevím, co jim sundat. A teď tady budu jako pumpovat, jo. Poznám, že to je. Ty vole, kde je? Jo, takhle. To chápu. Procento. A jo. Dobrá. Tak počkej, takže my budeme potřebovat ovšem další tady verzi. Jeden z pěti, jeden z pěti. Dej to sem. To je čtyři, pět. Takhle, 5 lan, 15 a 30. Ne. Tu já to nemám. Ne, 15. 5 lan. 15. Jsou 3 lana. Tak. Ještě jednu železo. Tak. Zajímavý. Generátor recykláme. Baterka na hlavu. Domácí revolver. Po
50, ale střílí čím? Jo, na černý střelný práh. To já jdu asi po něm, ty. To já jdu po něm. Zase není dřevo, jo. Jsem zapomněl. Takhle. A potřebuji tyhle ty mrchy, těch tady nějakých máme. Jo, kam se nedal? Tady. To ne, tohle tady uklidíme, to zatím. Kde je tady? Můžeme nechat. Sedm z deseti. Kraft. Ale můžeme vyhodit. Tohle si sem dáme. Jo. Nejlepší. Tak, co ještě jsme tady teda objevili? A když budu chtít čtyřku, to chce 8. Stejně nemám, takže ono to jedno. Generátor, jo. To byl asi na benzíne. Asi, že si to vyrobíme sami, ne, ale já mám, to dává 30, 4, 15, tak, co teď, kolik je, 14, 25, jo, já se tam asi zajdu ještě podívat zpátky, samozřejmě, co jiného asi tak můžu udělat. Než si zase uklidíme trošku. Nemáme nic. Kam to dávám, ale to je jedno. Tady možná vlastně, jo. Oblečení, kam to dáváme. Tak, tady máme jaký železo ještě. Tak já vyrážím. Já jsem zapomněl kam, tyjo. Ale nikde ne, to bylo.
Jo, už to vidím. Ono se to takhle schovává za tým. Tak ještě na chvilku tam vědu. Jak já teď poznám, který jsou zlikvidovaný? Počkej, tady někde byla? Jo, to je ono. Tři, dva. Máme Slavs. Jo, tady mutanti. Jo, nám to ukazuje celkový čty. A tamhle už jsem byl. Nevím. A tam zase stojí, ale já jsem tam byl, ne. Hej. Tomu nerozumím. Ale co tu bylo, to ostrov jako kráva. Rozházený všude možně. Sakra, už se topím zase. Vidím to, co chodí přes den. Za chvíli bude zase tmá. Pojďám prdlačku. Nějaký auto, to je takový pěkný, co myš to ještě jezdíte, hej? No, tak jsou tady ty rudy. No, já to nevidím, se mu musí ještě jednou. A nechá nápad dlouho ráno, vyrazit brzo ráno, nevidím soud. Tady vidím kolový, že když tady někde něco bude, já to neuvidím. To je
ven. I na huby takhle. To ještě i kde bylo auto, kolik máme? Suma 40. Já už mám zase plnout, já. Musíme mohli za lodí teda a jdeme pokračovat ještě chvíli, dokud aspoň trošku vidět, ale musím přijet ráno ještě jednou. To se mi nelíbí takhle, je na prd. Máme další daleko hledo. Víte, si to jde prodávat. Tak, asi takhle. Ne, už jenom kosary mi odsaď, ty. Já prd. Jo. Tady to nejsou žádný trupy. By nám tady bylo teplíčko. Když se kouknu na mapu. Na 100. Já to nechápu. To myslíte, že tam jako jsou zpátky, hele? Já tomu nerozumím. Tady jsem byl, ne? Jasně. To jsou oni. A tam je zase hoří oheň. A to tam asi hoří furt. Zajímavýho. Pěknou bundu. Já myslím, že bych to mohl vyhazovat, ne? Ne, čemu je tohle třeba? Taky nechci.
nemusím ani spát, čověče, hele, aha. No vlastně, když si tady budu vařit tyhle ty jídla. Ryba, ryba, voda. Houba. Maso, ryba, ryba, voda, jo. Počkej, tak já si jdu pro ty ryby tamhle. No, musíme to dělat podle toho. Ale myslím si, že máme. Ještě ty vody, ty, jak to bylo zase, já jsem to tady dělal, ale zapomněl jsem to. Je tady. To byla tady ta nějaká ta štika, ty. Je tohle, no. Tak, správně. Chybí tohle. Chybí nám krab. A pak tyhle s tím mušle, ale ty tady myslím mám nějaký. Jo. Čekaj, když vezmu tohle, tak neumíme nic. Citron, zelí. A my jsme to asi museli pěstovat, ne? Polívka. Tak, máme tady nějaký semínka, ne, jenom bavlnu, cíl jsem zatím nenašel. To je, já nemám si železo u sebe žádný. Patří nahoru. No. Kolik máme čtyři? No, asi vyrazím. Zase tady. Tak. Dneska vyrážím časně, chci to hodně stihnout. Ale to bylo kde zase. Pře. To neotáčí. Jo, to bylo. Tamhle nikde ne. Jo. Ty blaho, ale tamhle ty mě fakt vytáčí, jak tudy tady už jsem byl, ne? Proč jsou tam zpátky? Já tomu nerozumím. 100%, 91, 100%. A stejně se tam promenádujou. Tomu fakt nerozumím. No furt tam jsou. Ale to už jsem tady vymydlil. To jsem z toho trošku hin, teda jako.
No, hele. Nebo to je jenom nějaká chyba. Načítání. Když se to automaticky načítá jako obsazený. Nějaký ostrov. Tady by se zase vyplatilo, aby se to načítalo častěji, jo. Už to je pak takový divný. Co to bylo? Jo. Mě trošku zajímavé, aby tady nebyla někde nějaká ta ruda. Bych ji tady nerad nechával. Vůbec bych tady rád nic nenechával. No něco na tom. No a lichni se. No, já si to myslel, že tady bude. Že ty je minul, ty jsem tady viděl někde. No tak nic.
tady asi nic. Vyrobíme ploutve nový. Asi rychlejší pravděpodobně. Tak, tohle určitě, tohle. Nebývá tak často, tohle taky ne. Dobrá. Ještě tak to tam tudy. Tady jsem vlastně začal. To je něco zajímavého. To je nic. Ono je to zelená bouda. Rozvodná, nebo co to je? To je něco. Cože jsme to našli? Mini sukni, jo. Počkej, ne takhle. Ty už to tam podle mě mám, takhle krávony. Nepotřebuju. Ještě. Musím jít nahoru. Tak a zase dolů. Protože tady máme síru. Jak se to můžu dovolit, takovýhle extrémy. No vida. No ještě. Na skále. Temněj, že jo. No. Takhle tamhle ještě něco, ale tamhle ještě něco vidím. No tohle to zatmě moc vidět není právě, to se tady splete ty šutry 1, 2, ale on existuje ten detektor, já se na něj zkusím podívat, že by nám to ulehčilo to hledání, že bychom se tady nemuseli takhle furt plácat. Tak to asi všechno teďka v tomhle případě. Kleme na mapu. 94% nám to hlásí. Jo, to možná to budou ty mušle, očkej. Když ty dám, je to po 94, jo. Tak to nevím. To jsme
někde zapomněli. Tam dole myslíte? Velký stick. Takhle nic. Ale já nic nevidím. Tady fakt nic není. Nic, jedem. Jedeme o kus dál. Tak. Ale já jsem to vynechal tady, že jo? Jo, odkud báze. No. To je takhle. To taky je pěkný ostrovy. Zkusím kolem nich projít, jestli budu po mě střílet schválně. Pak až. Tohle tady nechávám. A tohle se taky. Dobrý. Jo, to je tohle vlastně. A já jsem to tady... Jo. Ty vole, mě tady žralok. Já na něj nějak zapomněl. Šmejt. Zamlet je. Oni jsem viděl, že normálně takhle po něm střílej, když jste vynořený na půl. Zkouším, ale musel něco změnit, mě to fungovalo, že jsem mu vždycky uhnul a ne, tam pletou ty medliny. Tady seš. Jestli jsem mu trefil, to mám vidět. Hej. Trefil, ale jde to. Dobrý ne. Co je tady zajímavého ještě?
Vůbec nevím, kde jsem skončil, kde jsem neskončil, ale tady jsme... Tady vím, že bylo naposled auto. Že on nějaký hladý zeň. Ne, to ne, tyjo, já musím zpátky. Musím asi fouknout tu láhev. Počkej, jo. Tak to funguje. Počkej, schválně si tyhle ty mongolci po mně budou střílat. Teď to vypadá, že to je prázdný. Že jo? Aha. Tak ono jenom na dálku se nám načte. Ty vole, střílej po nás. A tady už jsme to vyčistili. No to nechápu, vole. Proč jsou tam zpátky? Co jsem udělal blbě? To asi budu muset ještě jednou nebo co? Jak jsem ani nechtěl. Ani nevím, že mám to. Armie vystarává 35, jo. Ty vole, stačilo by jeden nevydržet, ty. Ach jo. Počkej, co je tohle? Sem. Ještě jednou. Jo. Tak. No a co my uděláme teďkom? Já vyrazím hod na ty blbouny.
to jestli uděláme tohle, máme 59 gram C9, by mohlo stačit, ne, nějaký pár obvazy ještě vyrobíme. Jako vůbec se mi to nelíbí, že jsou tam zpátky ty. Kolik se jich tam vejde? 10. Jenom 10. Těch máme 5. Možná vezmu i tu pušku vyzkoušet na ně, hele, třeba, aby viděl, jak to funguje, tak, najetrný, napitý, jdem, teď ještě něco stihnem. Jako vůbec to nechápu, proč jsou zase zpátky jako tam. Funguje. A jo, funguje. Všechno. Bez chvíli to máte. Vždycky umím vybrat. Tam stojí nahoře, že jo? No, neviděl. Se netrefil, teda. Nevím. My přestřelím lana. No nejsou tam dva náhodou.
na zem. Nevím. Šedule. Myslím, že nic nevidím, to je. To je tvůj. Prčic. Se tam do tvé moc nechce, ty. Nic neuvidím, ty, mě tady zkosej. To říkám, blé. Nějak budoval, ne? Zatím, tyhle. By to bylo tou vestou? To je možný. Ty vole, kdo po mě cílí, kde? Jako nevidím. Jo, vyšlo nade mnou. Mě by jako zajímalo, proč tady jsou znova. Tady znova prostě. Ale teď nic nevidím. Není, není. Já jsem si nevzal sebou tu loučit. Takhle já nechápu. Tohle. Pár nábojů, prčic jsem ji tam nechal. No a když teď dám, tak je to 100%. Tak já jsem tady musel někoho asi někde zapomenout, ty. Oni se tu namnožili. Seberu. Mě to tady jakoby nezůstalo. Tak to, ale to, vůbec jsem to nepochopil, proč se sem vrátili, nebo já jsem to nedodělal, ale ty to ukazuje 100%. Marauderi. Marauder, marauder, já jsem někde slyšel, nevím, co to znamená. No ale já mám pocit, rychle mrknu, vlastně. Takže já se tady zase s váma rozloučím tímhle tím dílem a uvidíme se zase v nějakým dalším díle. Tak snad doufám, no, předpokládám, že jo. Takže zatím díky za pozornost, mějte se pěkně a naschle.